CZ a vítejte u mého prvního videa ze hry Don't Starve. Jdeme rovnou na to. Dáme play, si to něco odstraním. Dáme new game. Beru si nějaký charakter, já už nemám tam odemčený, ale každý ten charakter má nějakou svou vlastnost. Třeba tahle holka má nerozbitný zapalovač a ten oheň jako kdyby zrušuje. Koho si vezmu dneska? A já si asi dneska vezmu si tu holku. Tak jo, tak jdem na to. Apple a start. Kdyby tuhle hru někdo neznal, tak jde o to, co nejdýl přežít. Že si sbíráte různé suroviny, to je dřevo, jídlo, kameny a tak dále a tak dále. A protože se snažíte co nejdýl přežít. Máte tu i roční období, jaro, léto, podzim, zima. Zima je nejkrutější. To je vážně úplně nejhorší, co může být. A tuhle hru jsem viděl, že to natáčel Jirka z Gamera. Tak mi napadlo, že to taky natočím. Tak, vydáme si tu berlinky. Já se omlouvám za to, jestli mě někde blbě slyšet. To není kvalitou, ale já mám rýmu, takže za to se omlouvám, jestli to jde nás slyšet. Dáme si tu věci. Je nějaká savana. Jichu máme kamen. A tady je vlastně, že si tady můžete vytvořit stroje, ohně, kopí, kloboučky a tak. A vlastně já jsem si teďka vyrobil sekeru a díky ní samozřejmě, díky ní logicky můžu sekat dřevo. To je dobrý na oheň. Semínka. Jo, tam máme keříky, to je samozřejmě jídlo. Ty bobulky. To když si vlastně potom děláte takovou pastičku na králík, já vám ukážu. Tady tuhle. Tak pak si do ní dáte mrkev a oni za tím králíci jdou a vlastně vám do té pasti skočí a máte. Je to saky. A nebo se dá normálně sníst. Hru jsem si stáhl, jsem si nekupoval, jsem si stáhl a bylo to velice jednoduché. Já tuhle hru určitě doporučuji, protože podle mě velice zábavný. A třeba noc je tady oproti Minecraftu, tady je to hrozně těžké oproti Minecraftu. Prostě tady, když si neuděláte oheň, tak jste prostě, tak si rovnou můžete dát novou hru, protože vás prostě ty a prostě umřete. Ale tady máme to, hele, tady máme cestu, že by vedla k prasatu. Co vám neřekl, tady zase, prasata. Oni jsou vlastně hodní. Oni, když třeba bojujete, tak oni bojují s vámi. Oni vás jako kdyby chrání. Ale třeba, když tam najdu krále, a když mu dám maso, tak on mi dá za to 1 gold. Jo, 1 gold. Jo, kdybych o tom mohl rybařit, tak přemýšlím. To vede. Jestli ta cesta je jenom tady tak. Doufám, že to něco bude. Asi ne. Asi ta cesta je jenom tady tak. Když se kouknu na druhý konec je... Tak, přece jenom je to nějaký dobrý. Dej tohle. To je taková kostička. A vám přiběhne tohle zvíře. On s vámi bude pořád chodit a to je něco jak čestka, vám to hnedka ukážu. Víte, semka si můžete dávat. Víte tady to kolečko. To žlutý jeden. Tady to červený, to je jako kdyby takovej podvečer. A to černý, to už je noc.
Tady jde o to prostě přežít co nejdýl. Už si musím udělat oheň. Já se někam půjdu udělat. A je třeba hnedka. Tak. Musím udělat oheň. Takhle vypadá oheň. Vedle hře. Přeložíme si. Tak. A teďka jak máte to jídlo, tak vám doporučuji si ho uvařit. Je to lepší, než kdybyste to jedli syrový, protože ono vám to dodá více, že vás to víc zasytí. Když si upeču. Si myslím, že nedá opít. Ne. To je ta pastička. Jo, já se vám ještě neukázal tu její schopnost. Koukejte, ona má tady ten oheň a on takhle svítí. S tím něco zapalo. Tohle vezmu ty bobu. Právě vlastně něco můžete zapálit. Tak to se. No. Výborně. Tak. Budeme pracovat kolem ohně. Co si do tebe dáme? Co do tebe? Já jsem se ještě napářil. Co to by dám ty věci? Už nemůžu. Tak, už mám docela zase plný inventář. A v této hře oni jsou tam ještě víc oblud, nebo ne oblud. Jako třeba můžou jít na vás vlci a ti vás vlastně taky můžou zabít, takový vlci, no. Ty jsou docela silní, jako. Na ně už musíte mít třeba koupí, abyste je prostě zabili. Jak nemáte skoro šanci. Musíme přiložit. A přiložím to tímhle. Kde seš? Tiché, dřevo. Dobrý. Vlastně Včkem a Ečkem se tomu takhle můžete posouvat, jo. To je taky docela dobrý. Ale já to mám vždycky takhle. Tak. A bude za chvilku den. Se těším. A se něco nazbírá. Máme tady ty, co tomu říká. Bych tomu měl říct, jak nácí. Jak to můžu říct. Nebizonácí. To vám to vlastně dělá hovínka. Díky tomu si potom můžete třeba postavit takovou farmu. A tam, když si dáte semínko, tak vám třeba vyroste mrkev. Nebo tam může ještě být. Může tam to vyrysovat prostě.
Já bych tohle video už asi ukončil. Už natáčíme, myslím, že 10 minut. Takže, pokud se vám tady tohle video líbilo, tak určitě dejte like, abych viděl, jestli v tomhle mám pokračovat. A určitě mi dejte i odběr a něco do komentáře mi určitě napište. Tak jo, tak čus!